Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a toto video je určeno mladým vynálezcům a dozvíte se, jak se vyrábí většina elektrické energie v dnešním světě. A nebojte se, nebude to složité, řeknu vám to jednoduše, řeknu vám to polopatě tak, aby to pochopil úplně každý. Tohle je slepice, tohle je dřevo a pokud já budu pohybovat tím dřevem vůči slepici, tak elektřinu nevyrobím. Ovšem, pokud si vemu kus drátu, udělám z toho závit a přitom si nevypíchnu oko a pokud vemu magnet, třeba takovýhle magnet z nástěnky, a takhle budu tím magnetem pohybovat vůči tomu závitu z drátu, tak elektřinu vyrobím. A to je vlastně všechno, to je všechno, co si stačí pamatovat z tohoto videa a to ostatní už jsou jenom takové modifikace a vylepšení. Takže opakování je matka moudrosti, tohle je drát, tohle je magnet, elektřina. A určitě vás napadá, že když já takhle vezmu kousek drátu, udělám z toho jeden závit a vemu takovýhle jednoduchý magnet, tak té elektřiny vyrobím málo. A proto se dělá několik vylepšení a ta vylepšení jsou taková, že já nevezmu jeden drát, já z těch drátů navinu cívku a potom už to napětí, které se v tom drátu indukuje, je mnohokrát větší podle toho počtu, kolik je tam těch závitů. A další věc, kterou já musím udělat, nebo kterou já mohu udělat, je, že nebudu tím magnetem tam takhle pohybovat ve vzduchu, ale že tam vystavím magnetický obvod z ferromagnetického materiálu a potom ten magnetický tok, který tam prochází, bude mnohem větší a to napětí indukované bude také mnohem větší. Další věc, na které závisí, je, jestli já tam tím magnetem budu takhle točit, nebo s ním budu pohybovat takhle, takhle, anebo takhle. Musí to být tak, aby docházelo k maximálním změnám magnetického toku, který prochází tou cívkou. A to je vlastně všechno. Máme cívku, máme magnet, tam je nějaký magnetický obvod a ono se to hýbe. A ještě je dobré, můžeme s tím hýbat různými směry a dobré je celé to uspořádat jako točivý stroj, aby se to točilo. Protože něčím točit je daleko jednodušší, než s tím pohybovat nějak sem a tam. A teď vám ukážu, jak vypadá takový opravdický elektrický stroj a ještě chci říct, že jestli je to motor anebo generátor, tak ta konstrukce je většinou stejná a buď to do toho dodávám elektřinu a ono se to točí, anebo tím točím a ono mi to tu elektřinu vytváří a dodává. Takže teď vám ukážu takový malý motůrek z hračky a tam uvidíte, jak to funguje. Takže když já ten motůrek rozeberu, tak se podívám, tady jsou magnety, tady jsou dva magnety a ty magnety vytvářejí magnetické pole, magnetický tok. A tady jsou tři cívky a ty cívky nejsou namotané jenom tak ve vzduchu nebo na umělé hmotě. Ty cívky jsou namotané na takové kostřičce, kotvičce z ferromagnetického materiálu, jsou to plechy, aby se tam ten magnetický tok uzavíral po určité cestě, která má malý magnetický odpor a díky tomu ten magnetický tok je velký. Je to něco jako Ohmův zákon. A pak je tady ještě komutátor, to je tady ty plíšky a plus tady ty pacičky a tím se tam buď to dodává nebo odebírá elektřina. A to je vlastně všechno. Takže je to nějaká cívka, která se pohybuje vůči magnetu. A to samé tady máme ve velkém, a to sice krokový motorek. Tady je nějaký magnet v rotoru umístěný a tady jsou čtyři cívky a ono se to točí.
magnetický tok prochází těmi cívkami, mění se a to je vlastně všechno. A to je vlastně to nejdůležitější o výrobě elektřiny. Abyste vyrobili elektřinu, stačí vám nějaká cívka, nějaký magnet a nějak s tím pohybovat. A pokud vy byste potřebovali v nějaké situaci přežití vyrobit elektřinu, tak když znáte tenhle ten princip, tak si dokážete opatřit nějaké dráty, dokážete si opatřit nějaké magnety a dokážete to uspořádat tak, aby vám to vyrábělo elektřinu. A pokud si to ještě nedovedete představit, tak jedno z dalších videí bude o generátoru pro malou vodní elektrárnu a tam já budu namotávat nějaké cívky, nakoupím magnety a pak to takhle uspořádám dokola, aby se to točilo a vyrábělo to elektřinu. Takže můžete si dát odběra, časem přijde video o generátoru. Mějte se krásně, užívejte si života a ahoj!